Čau cestovatelé, tady je Petr z cestovky GoTo, pohodlnou a levnou letenku. To se snaží sehnat každý, kdo někam letí. Možností je spousta, ale jak si vybrat ten správný let? Kdy jít po ceně a kdy dát důraz spíš na komfort? Tak nejen tyhle odpovědi najdete v dnešním videu. Na vysvětlenou, tohle video se bude věnovat jenom těm zemím, kam děláme zájezdy, takže třeba Kongo nebo Rwandu dnes bohužel vynecháme. Především, nehledejte jen a pouze nejlevnější letenky, ale vybírejte hlavně podle poměru cena a výkon. Špatný servis v letadle, nevyspání, ztracené kufry, pozdní přílet do destinace, spoustu přestupů a umorné čekání. Stojí vám tohle všechno za nějakou úsporu? Především, prověřte si kvalitu letecké společnosti. Dívejte se na místa a časy odletu a příletu, i na počet a délku přestupů a zajímejte se o možnosti zastávek po cestě, takzvané stopovery. Za prvé, kvalita letecké společnosti. U letů na východ, tedy do Asie, Austrálie nebo na Nový Zéland, jsou naším horkým favoritem tyto společnosti v pořadí: Qatar Airways, Singapore Airlines, Emirates a Cathay Pacific. Qatar Airways má zdaleka nejlepší servis, letadla, délku letů i kvalitu spojení. Jsou považováni za nejlepší aerolinku světa. Letenky jsou cenově dostupné. Velkou výhodou je jen jeden přestup na příjemném letišti v Doha. Náš favorit jsou taky určitě Singapore Airlines. Má hodně místa na nohy v ekonomii a velice moderní design kabiny, která je navíc čistá a světlá. Poletíte s přestupem v Evropě a v Singapuru. Letiště v Singapuru je, bylo a bude nejlepší na světě. Od skvělého jídla za pár korun po přehlednost, prostornost a zázemí. Je tu venkovní zahrada, kino, sprchy, prostě všechno. A zastávka v Singapuru určitě stojí za to. Servis u Singapurců je famózní. Letušky a letušáci kolem vás skáčou neustále. Jídlo je svěží, lehké a nechybí výběr ryb. Emirates podle našeho názoru trošku zaspali a teď dýchají Kataru na záda. Jsou trošku dražší, ale výhodou je jenom jeden přestup v Dubaji. Podle nás se z prémiového dopravce stali dobrým standardem. My taky velmi často používáme Cathay Pacific. Mají skvělý servis, dobrá letadla, super cenu celoročně a možnost zastávky v Hongkongu. Lety na západ. Bez přestupu do USA se dostanete jenom s Deltou, sezóně z Prahy do New Yorku. Bez přestupu do Mexika letáme s Condorem z Německa. Z Prahy to jde, ale je tam jeden krátký let navíc. Do většiny zemí za velkou louží se dostanete pohodlně a celkem levně i s KLM, Air France nebo British Airways s jedním přestupem v Evropě. U cest do Jižní Ameriky a Mexika naopak nedoporučujeme vybírat levné lety s přestupem v USA nebo v Kanadě. Musíte si totiž navíc vyřídit transitní vízum a při přestupu si projít imigračním kontrolou a zavazadla si vyzvednout a znovu odbavit. A to nechcete. Za druhé, čas příletu a odletu. Pokud to jde, doporučujeme přiletět do destinace večer nebo v noci. Říkáte si proč? Pojedete na hotel a vyspíte se. Další den už budete alespoň trochu odpočatí a aklimatizovaní. Když přiletíte ráno, tak ještě nemůžete na ubytování, protože tam vás nejčastěji pustí třeba ve 2 odpoledne. A vyrazit někam hned po příletu ráno vám určitě nedoporučujeme. A dále, místo příletu a odletu. Určitě se snažte odlétat z jiného letiště, než na které jste přiletěli. A nebojte se plán vaší dovolené udělat jednosměrně. Třeba na Novém Zélandu přiletíte do Aucklandu a odletíte z Christchurch, nebo ve Vietnamu přiletíte do Hanoje a odletíte ze Saigonu. Letenky jsou obvykle jen o něco málo dražší, ale ušetříte čas. My v GoTo umíme dopravu a pronájmy aut bez jednosměrných poplatků a je to pohodlnější. Počty přestupů. Více delších přestupů letenku sice zlevní, ale budete hodně rozsekaní a na začátku přijdete o cené dny vaší dovolený, tak to zvažte. Stopover po cestě. Bonusový tip, dvoudenní zastávka po cestě v místě přestupu, neboli takzvaný stopover. Získáte zážitky navíc a letenku to neprodraží. Některé letecké společnosti nabízí svoje výhodné stopover balíčky. No největší bomba je podle nás stopover program Singapore Airlines. Když máte delší čekání na letišti, zadarmo nabízí výlety do Singapuru. A pokud máte zastávku v Singapuru třeba na pár dní, tak za necelých 1300 Kč na osobu dostanete ubytování i s transferem z letiště a vstupy do některých singapurských turistických atrakcí zdarma. A to se fakt vyplatí.
Podíváte se třeba do Gardens by the Bay, botanické zahrady, nebo se vyfotíte před slavným hotelem Marina Bay Sands, kolem kterého se jezdí i závody Formule 1. Emirates a Qatar Airways mají stopover balíčky s ubytováním, prohlídkou Dubaje nebo Doha a doobjednat jde i výlety třeba na pouštní safari. Já osobně mám hodně rád taky asijský Hongkong, kam létají Cathay Pacific. Ale pozor, ubytování a program si vždycky musím zajistit na vlastní pěst. Pokud letíte z Austrálie nebo z Nového Zélandu z Korean Air, tak cesta zpátky nenavazuje a zastávka v Soulu trvá 17 hodin. Dobrá zpráva, že dostanete hotel včetně snídaně zadarmo. Cesta se vám přepůlí, vyspíte se před dalším letem a možná stihnete i rychlou prohlídku Soulu. Takže shrnutí. Nejlepší dopravci na východní polokouli jsou Katar, Singapurci, Emirates a Cathay Pacific. Na západ je super spojení s Condorem, přímák z Německa, anebo sezónní přímák z Prahy do New Yorku. Odlétejte z jiného letiště, než kam jste přiletěli. Snažte se přiletět večer a hnedka jít spát. Pro rychlejší přesuny dejte maximálně dva kratší přestupy. A když máte čas, dejte si stopover na dvě noci někde po cestě a protáhněte se. Tak je to pro dnešek všechno. Pokud vás toho o letenkách zajímá více, určitě se podívejte k nám na web. Ten je nabitý informacema, které se týkají nejen letů, ale i všeho ostatního kolem cestování. No a kdyby vám něco nebylo jasné, nebo jste potřebovali poradit, tak nám napište nebo zavolejte. Jsme tu pro vás. Tak díky za pozornost a čau.